Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, posluchači, diváci. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Jenom náš pořad s Miroslavem Zelenkou už je skoro 6 let, 5,5 roku stále stejný. Ten jiný není, teda on je jiný, ale pořád 5 let nebo 5,5 roku ho tu máte pro vás každý týden. Takže já vítám Míru ve vysílání. Ahoj Míro. Dobrý večer. Tak, dnešní téma je zase takový trošku opakování, nicméně je to velmi důležité pořád dokola tyto věci opakovat, protože mnoho lidí to stále dost dobře nechápe. Tento systém jim to trochu pořád nabourává, takový to uvažování, takže je třeba tyto věci stále a stále opakovat dokola, i když samozřejmě vždy se k tomu přidá něco nového, nějaký nový poznateček. Takže dnes číslo 276, příčiny životních a zdravotních potíží a jejich řešení. Takže opět volat můžete prakticky asi v průběhu celého pořadu, Vítmíro, protože to nebude nějaký ustálený vysvětlování, že? To bude dřív takové... Jo, klidně. V průběhu celého... No stejně nikdo nevolá. No tak někdo nevolal třeba minule, ale kdo ví, to je najednou, toto je téma, na který by lidi volat mohli. Takže je to na vás. Opravdu využijte toho, když tu možnost máte, protože potom vlastně z reprízy, když to budete poslouchat někde, tak už to nemůžete udělat. Takže teď to můžete, tak to využijte. Ano. Takže Míro, já to nebudu víc nějak prodlužovat svými řeči zbytečně a začneme asi jako vždy perličkama, že? Určitě něco máš. Takže prosím, je to na tobě. Já se budu snažit občas tam hodit nějaký obrázek tomu, pokud to stihnu. Musíš to trochu pomaleji ty perličky vysvětlovat, protože já než vždycky najdu nějaký obrázek, tak ty už si asi u jiný. Tak prosím. Tady je rozhovor s nějakou zkušenou učitelkou s více než 30-letou praxí na základní škole v Liberci. Mm-hmm. Tvrdí, že za tu dobu se podle ní ve školství mnohé zlepšilo. Nelíbí se jí ale asistenti ve škole, stejně jako mnozí kolegové, se pozostavuje nad tím, že se snižují vědomosti žáků. Své nároky musím neustále snižovat. Za co je dnes jednička, bych dříve dala trojku. Objem znalostí mozku se neustále snižuje a jejich sebevědomí stále roste. Co se teda v tom školství zlepšilo podle ní, teda, když je to takhle? No, že má k dispozici počítače a no jo, podobnou techniku. Čemu to je, že? Když... No, právě. Když no, pro ní efekt... se to zlepšilo, že to má jednodušší. Má jednodušší přípravu, že jo, takže... Tak jasně, ale k čemu to teda je, když efekt je opačný, že ty děti nebo ty lidé, nebo prakticky to ví polovinu, co dřív podle toho známkování, jak říká. No dobrý, no, tak jedeme dál. Tak oni Piráti něco navrhli, že by se zrušila maturita. Ano, a matematika? Ne, matematika, ne maturita. Maturita úplně, jo. No, že by, no... Jako to znamená, že by člověk nemusel udělat maturitu, ale dělali by se testy a byl by výsledek testu. Jo? To znamená, že podle jako to je ten americký systém, že jak uděláš testy, tak podle toho si můžeš vybrat druh vysoký a podobně. Mm-hmm. Tak nevím, no. Uvidíme. A akorát by bylo takový, teď člověk přišel tak a řekl, aspoň mám maturitu, že teď, mám test. mám test, ne? To je to samý, ne? No ne, takže tam by potom ty... V podstatě by to byl absolvent střední školy, že jo? Mm-hmm. Bez ohledu na
úspěšnost toho studia. No. Tak němečtí vědci varují, že lidské rasy neexistují. Prý se jedná o skrytý rasismus. 500 účastníků kongresu německých zoologů v Jeně, mi se líbí, že zoologové rozhodují, co jsou lidský rasy, jo. V Jeně No, vidíš to, no. V Jeně přijalo prohlášení, že rasy v případě lidí neexistují. Konstrukce ras sloužila a slouží k obhajobě otevřeného i skrytého rasismu a tím jeho mravnímu ospravedlňování, stojí v prohlášení. Koncepce ras je důsledkem rasismu a ne jeho opodstatnění, prohlašují němečtí vědci. Podle nich nepoužívají pojetí rasy. Nepoužívání pojetí rasy dnes patří k vědecké poctivosti. V případě domácích zvířat je prý pojem rasy stále přijatelný, jelikož na rozdíl od lidí jsou rasy domácích zvířat výsledkem chovu a nikoliv přirozeného biologického procesu. A co až si zjistí, že jsme výsledkem chovu mimozemských ras, ano, mimozemských civilizací, co potom na to řeknu? No jo, no tak. No tak jako ty teorie, že jsme předmětem genetických experimentů nějakých 22 mimozemských civilizací, jako o tom se mluví docela často. Ano, velmi často. Už od dob Anunnaki a podobných, že jo, to je. No tak nevím, co pak budou dělat, ale tvrdit, že teda, že lidský rasy jsou rasismus, tak volím to vůbec nějak celý padá teďko. Teď jsem četl nějaký článek, kde objevili, že naše rasa teda, nebo moderní člověk, podle toho, že objevili nějakou lebku, že byl v Evropě už před 250 tisíci lety. To znamená ta teorie o tom, že jsme sem přišli z Afriky, což jako už normálně lidi, kteří se o to trochu zajímají, vědí, že dávno, že to je nesmysl. Ale tak už jim prostě padá. Prostě celá koncepce vývoje lidstva už je úplně někde mimo. Ale stále se nic nemění. Ne. Ale vyšlo to v nějakém Nature, snad v nějakém vědeckém oficiálně uznávaném časopise. No. Jak je vidět, tak ani to nemá žádný význam na to, aby se něco změnilo. No, ve škole se pořád učí, že jsme spramáti z Afriky. No. Tak. Ale on to stejně jednou přijde, že tady odtaď nikdo není, že jsme všichni přišli. Všichni jsme tu imigranti, všechny rasy. Teda rasy. Odrůdy lidí. Já nevím, jak to mám. Jak to teda se smí říkat, když to není rasa? Já nevím. Nevím. Já taky ne, abych to řekl. Teda, co jsou běloši a černoši a... Nevím, to asi nic, to je všechno stejný. Jsou slepí ale... asi, no, je to všechno stejný, prosím tě, Míra. Já nevím, jak to, proč to rozlišuješ. Odrůda. Já nevím. No. Z celkové populace tvořené 1 700 000 dětí u nás potřebuje podle údajů pedopsychiatrů až 150 tisíc psychiatrickou péči. Problémem je, že je nemá pořádně kdo léčit. Podle profesora Ivo Pacelta z psychiatrické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice v Praze je dětských a dorostových psychiatrů v tuto chvíli zhruba 140. Když si dělíme 150 tisíc, dejme tomu 150, tak je to slušné číslo. Teda. No, to, jo. To znamená jeden pediatr, jeden pedopsycholog na 1000 dětí. Na 1000 nemocných dětí. Na 1000 nemocných. Ano. Nebo na 10 tisíc, když se to násobí 10 ještě, tak no, je to zvláštní. No ale... Čekací doba na vyšetření na dětské psychiatry je například u nás v Praze 2 měsíce, ale v průměru republice to může být až 6 měsíců. To je výborný čekat jako na 6 měsíců na vyšetření. Mě by ale docela zajímalo, jako co, jak jim pomůžou tím dětem tyto prášky. Pedopsychiatři. Prášky, jo?
No jasně, co jsi myslel? Nemusí chodit pedopsychiatrům, že o tom napíše každý to. No to nesmí. Ten no to nesmí, nemá. No přesně. Je známo, že ve všech rozvinutých zemích trpí nějakou formou duševní poruchy 8 až 10% dětí. Což odpovídá teda, ale tam je samozřejmě otázka, co všechno se dneska nazývá duševní poruchou, aby se mohly podávat prášky. Opoziční strany, kromě SPD a KSČM, hlasovali pro schválení ústavní žaloby na prezidenta Miloše Zemana. Jejich 58 hlasů ale nestačilo. Podle opozičních politiků tím prohrála parlamentní demokracie. Tak. To je kouzelí. Oni si to odhlasovali v parlamentu, ale tím, že oni prohráli, tak prohrála parlamentní demokracie. To už je jako neuvěřitelné, co oni jsou schopni prohlášit. Jako mně už připadá, že buď to dělají schválně, nebo jsou tak hloupí, to proba neumějí vymyslet něco lepšího, než je prohrála parlamentní demokracie. No, se těžko něco vymýšlí na takovou, ale jo, takovou jasnou věc. Tak co by měli vymyslet? No, no tak já tady nejsem o tom, abych vymyslel. No, ono to je fakt těžký, jako, jo, protože to už je tak hloupý všechno, že už se těžko na to něco vymýšlí. Jo. Ještě no, tak radši mlčím. No jo, no, ale to nemůžou zase, že jo. To... No ale prohlásit, když se něco odhlasuje v parlamentu, a drtivě prohrajou, protože oni potřebovali 120 a měli 58. Jasně. Takže prohrála parlamentní demokracie, to je neuvěřitelné. No, to se, já už jsem to taky slyšel tenkrát v tom, když to bylo přímý přenos z toho parlamentu, tak už to tam říkal ten největší, jak bych to řekl, demokrat, ten Polčák, atlet, ale Polčák tam nebyl, no, ten druhý, ten Rakušan. To jsou takový samý exotí, teda to je síla. No. A ty nejvíc vykřikujou, ty, který prakticky z toho stanu. No, no nic, jej dál, Mírku. Když mi to nemyslí, tak radši mlčím. No jo, no, to oni neví, že? Tohle jsem v vyplných dnech na Haiti. Při nepokojích podle BBC přišli 4 lidé o život. Tento týden na demonstranty střílil i senátor. Nejnovější protesty patřily k těm nejnásilnějším. Lidé vyrabovali policejní stanici v chudinském čtvrtí hlavního města a z místa podle BBC ukradli kromě nábytku i kovovou střechu. A kam to odnesli? Tam taky, myslím, tam lidé taky si berou cokoliv, s čím si mohou postavit domov. Je takhle. Domy, protože už je unavuje moknout vždy, když prší. No ano, tak to vidíš. Ale při demonstraci ukrást policii střechu hezky. Velmi netradičním způsobem se s neplačiči rozhodla zatočit společnost zajišťující komunální služby v ruské Samaře. Pyramidu, počkej, která ještě, upozorňuje ještě jednou, na to, že v domě... Prosím tě, ještě jednou. Ano. Tam v Samaře a tím to skončilo. Prosím tě. Předům dlužníka umístí černožlutou pyramidu, která upozorňuje na to, že v domě bydlí dlužník. Pyramida váží téměř tunu a není teda snadné ji odstranit. Je navíc vybavena reproduktory, které co chvíli hlásí, kolik dotyčný dluží. No tak... Dobře si představit, kdyby něco takového... Na pyramidách je velký nápis, zde žije dlužník, ano. S rukou ukazující směrem k domu. Každý 10 minut se navíc pyramidy ozve nepřeslechnutelný hlas. Zaplaťte svůj dluh za vodu 54 000 rublů. Před svými i dluhy se neschováte. A to je kouzelí každých 10 minut. Ovšem, no. Radost mají velkou i sousedi. Takže... To si taky myslím, ale navíc dovede si představit... Ale je to účinný. No jo, ale dovede si představit, vy to udělali tady, jaký by okamžitě následovali žaloby, jak je omezujou, no tak... chudáky, dlužníky a oni tam podobně. Taky se poprání. No. To je síla tohle. No dobře, no. U Grety lze předpokládat herecké a výrazové nadání. Její matka je operní zpěvačka a otec i dědeček jsou herci, dědeček navíc režisér. Pro organizátory jejího PR-u mohla být určitě zajímavá také skutečnost, že jejím předkem byl první člověk, který spočítal skleníkový efekt. Aha. Dostal za to snad Nobelovu cenu, takže... Sakra.
To mě zajímalo, jak se počítá takový skleníkový efekt, co? Jak je to s mimomanželským sexem u muslimů, záleží na výkladu. Klíčovou pasáž Koránu prý sežrala koza. Takže oni mají problém, že teda to, co řekl Mohamed o mimomanželském sexu, jim sežrala koza. Jo, takže... Je zajímavé, že podle některých muslimských pramenů byl tedy za mimomanželský sex součástí Koránu, ale šlo o verš Koránu napsaný na papíru a ten snězla koza, když muslimé pozbývali zakladatele islámu Mohameda po jeho smrti, takže se tento verš nedostal do oficiální verze Koránu. Oni chudáci teď nevědí, jak mají trestat. Oni teda trestat umějí. A oni, no. Oni na to hřeší, že? Tak. No. Tak já si nemyslím, že by mohl byl v této oblasti nějak zvlášť mírnej. No. Mm-hmm. On mimo manželský sex nepotřeboval, on mu těch manželek několik, takže... Jasně. Aspoň myslím, teda doufám, že mu nekřivdím. Tak kdybyste viděli, jak se vydělávají peníze, chtěli vidět, tak Ředitelství dálnic a silnic České republiky si objednalo monitoring výskytu křečka polního v lokalitě Třebetice Alexovice v roce 2014. Ano, to už je stará věc, vzpomínám Kura si na to. Za to byla 2 380 000. Vzpomínám si na to. Já jsem to dostal v maile dneska, ale mě by zajímalo, jako proč si... Že by byl křeček polní nějak chráněný zvíře, že by kvůli němu nemohli postavit dálnici, nebo... Ale o to tu přeci nejde. Tady jde o to, jak vytáhnou peníze. No to je mi jasný, ale... Si můžu vymyslit cokoliv, že? Monitoring misky tu křečka. No. Tak jsou ty zvířata nějaký chránit, no? No, bych neřekl. Vzhledem k tomu, co jich dneska všude těch myší a všeho toho je, tak... se to snaží dřív hubit, ale že by křeček zrovna byl chráněný, no. To právě taky se mi nezdá. No, ale nevím, proč by si jinak objednávali monitoring výskytku křečka polního? Jo, třeba taky dochází fantazie, jak vytáhnout z rozpočtu peníze. Bajo, čověče, píšou tady křeček polní kategorie silně ohrožený. Jo. Když jsem to tady našel. Ano. Silně ohrožený, člověče, takže vidíš to, no. Z jakého to je roku, nevím, ale... 14. Ne, tady ty směrnice, dle směrnice o stanovištích a tak dál. No, hezky, silně ohrožený. Ale čím to monitorovali, to stálo 2,5 milionu. No, tak hold, chodí kamery a hledají, fotí, no, nevím. Přes noc tam přespávají. No. No, tohle snad ani nedá říct perlička. Je to o tom, jak lékaři diagnostikují rakovinu lidem, kteří ji nemají. No, tak. Například doktor Farid Fata. Na jednání před soudem před několika lety se otevřeně přiznal, že úmyslně a nesprávně stanovil diagnozu rakoviny lidem, kteří byli zcela zdraví. Kromě toho ještě připustil i to, že takovým zdravým pacientům podával i chemoterapii, aby z toho měl zisk. Jeho pacienti byli samozřejmě úplně šokováni. Jen si představte, že by vám někdo, nějaký lékař, bez jakéhokoliv důvodu a neoprávněně diagnostikoval smrtelné onemocnění, a pak by vás splnil toxickými chemikáliemi. A to všechno proto, abyste naplňovali peněženku podvodníka. Tak podle stanoviska vlády Fata udržoval své podvodné lékařské podnikání v letech 2009 až 2016 a zapojil do něj 1200 dosud zdravých pacientů. To dosud je zajímavý, na to jsem se chtěl zeptat právě. No tam je od roku 2009 do roku 2016, zřejmě. V době, kdy svůj program úspěšně provozoval, získal od společnosti Medicare $62 milionů. Tak to je zajímavý. Zapojil do něj 1200.
lidí a z toho měl 62 milionů dolarů. No, to je pěkný teda. Kolik měl za jednoho teda, když to tak spočítáme, co? No, ono se to asi nedá takhle spočítat, ale tam je, že zapojil 1200 zdravých pacientů. Dosud. Mě by totiž velmi zajímalo, jak to s nima dopadlo. Kolik z nich přežilo? Protože tady to by byla velmi zajímavý indikátor toho, jak to opravdu s tím léčením. Kolik z nich opravdu potom tu rakovinu dostalo, že jo? Kolik z nich přežilo? Kolik z nich přežilo? Ne, kolik dostalo. Kolik jich dostalo, to je taky možný, jo? Ale kolik jich skutečně přežilo? Protože v tu chvilku by se ukázalo, jak to opravdu s tím léčením pomocí té chemoterapie a ozařování je, jo? Protože jestliže by nepřežili zdraví lidé tuto léčbu chemoterapii, tak pak by asi to o něčem hodně, hodně svědčilo. Tady by mi fakt zajímaly ty statistiky, jak to dopadlo. Jenže to nikdo neudělá. To nikdo neudělá, protože tady by to bylo naprosto evidentní. Už by se tady nemohlo říkat, no jo, no, tak kdo ví, jestli to může ta chemoterapie nebo ne, jestli je tak účinná nebo ne. Tady by to evidentně bylo vidět. Tak to mi mrzí, že tady v letech až 2016, to ještě není tak starý případ, to by docela se toho mohl někdo chytnout, protože to bude určitě někde v záznamech ještě, jak to je, a určitě budou i bude se vědět o těch lidech, kteří podstoupili tu chemoterapii. A no ale kdo ještě by to žil. Udělal? No, dokoliv. Farmaceutická společnost. Farmaceutická určitě ne, ale nějaký právník by na to mohl docela hezky si vydělat a získat jako docela dobrý renomé, protože to by bylo zajímavé. No tak tam je pravděpodobný, že nějaký ty lidi budou chtít odškodnění, že jo? No ale jenom, že ten fata na to mít nebude. Nejde o to odškodnění, jo. Jde o to, kolik lidí přežilo tu v uvozovkách léčbu. Zdravých lidí. No. Protože já říkám, a ty to možná říkáš taky, že je zázrak, když to přežijou, kolikrát tyto lidi, a že kdyby vůbec na to nešli, tak na tu chemoterapii, i když mají tu rakovinu, takže by měli větší úspěch na uzdravení přirozenou cestou, jo? Pokud by udělali nějaké opatření, které je potřeba, že jo, samozřejmě. Ne, že úplně by se na to vykašlili, to je taky špatně, ale nějaké opatření tam jsou třeba udělat a pak by to mělo být mnohem lepší úspěch na uzdravení než pomocí té chemoterapie. A tady by se vidělo zdraví lidi, kteří podstoupili takovouto otravu, jestli to přežili nebo ne. Kdyby desetina z nich to nepřežila, tak by to bylo sakra velký. Jenže oni ti řeknou, že umřeli na něco úplně jiného. Protože na oni co? Pravděpodobně. Oni můžou umřít na něco jiného. No. Prostě to se oslabí imunitní systém. No samozřejmě. A oni umřou na zápal plic a oni ti na samozřejmě. To zvůvodí, že s tím nemá žádnou souvislost. Že? No to teda sakra má, že jo? To už by bylo docela dobrý vědět. No, tohleto. No, v průběhu ty léčby, nebo těsně, řekněme, oni říkají, že do 5 let po těch léčbách, že teprve je to buď uzdravený, anebo ne, teprve ho berou po 5 letech, že jo. Takže 5 let potom, a to teď akorát tak je, 2016, 2015, to by akorát teď bylo, 5 let po těchto léčbách, jak ty lidi na tom jsou, jo, jestli vůbec ještě žijí. To my asi, ale Pavle, nezařídíme se oba. No, ale říkám, je to velká škoda, protože když se ví, že to takhle bylo, tak to je velice, velice myslím, dobrý materiál, si myslím. Že to nikdo nepřipustí. No. To by museli jedině ty pacienti, kteří byli takhle léčeni, tak by se museli sdružit a nějakého investigativního právníka do toho zapojit. No. Mm-hmm. Ale oni možná některý z nich jsou mrtví. Že? Tak no právě, no. Příbuzný, no. No tak ti, kteří nejsou, že jo, tak ty by měli. No. A tím by se to zjistilo, že vlastně, jak to je? Tyjo, to, je docela, to je docela dobrý, protože jinak se to jejich tvrzení, že je to účinná léčba, sice jenom teda v 50%, což je jako nic, jo, to je nic, jak říkají, nebo dneska v 60% už možná. No, ale těžko někdo dobrovolně se nechá, zdravý člověk si nechá otrávit, že jo, to je těma chemoterapii, že jo. A takhle by to bylo docela zajímavé v tom případě.
Ano, tak. Já jsem zrovna včera dostal e-mail, ve kterém mi popisovala jedna žena, jak prodělala onkologickou operaci, není to tam specifikáno, ale pravdě nějaký nádor byl odoperován, a jak odmítla chemoterapii a léčila se po dobu 3 měsíců nějakým výtěžkem z těch meduňkových jader a úplně se teda jako vyléčila, jo, takže ano. Nemá žádný teda nález, který by svědčil o pokračování ty rakoviny a jak do ní furt jako se hučí, že by jako se stejně měla podrobit vyšetření a stejně nějakou léčbu, to chemoterapii. To víš. Je to hrozný nátlak. No. To víš, to je přesně ono, ano. No jo. Tak moment. Musíme to tady změnit celý. Moment. Tady mi píše někdo... Pavle, můžeš přečíst svůj dotaz z mailu? No, ale já nevím, který. Se podívej do mailu. No, ale tady je jich víc samozřejmě. Aha. Tak teď teda fakt nevím, jako jaký můj dotaz, kdo to píše. Tady je nějaký dotaz, teda je, ale to je nějaká Marcela, ta píše... To jedno tak přeči. 1.10. promér zůstane na věky v paměti díky těžkému zranění našeho syna, které ale díky vyšším sílám přežil a dostal se z něj. Píše, že to je Marcela, která s tebou byla na prvním běhu v Chorvatsku. Já vím, no, kdo to je. Dnes rovněž 1.10. se mým známým zabil 21-letý syn se svou 15-letou spolucestující švagrovou při těžké nehodě na nechráněném železničním přejezdu kousek od Znojma. Chlapec i dívka podlehli svým zraněním. Obě příbuzné rodiny ztratili potomka. Jako toto přespoň dá se pochopit? Co rodiče, dá se to přežít? Obě příbuzné rodiny ztratili potomka. Jak tuto přesmutnou událost pochopit? Asi v souvislosti třeba s karmou nebo něčím takovým. Co rodiče, dá se to přežít? Necháme to, prosím, až potom, až jo. No až... tak já teďko, já jsem perličky dodělal, tak se tomu klidně můžu věnovat. Jo, dobře. No, jako přežít se to musí, to se nedá nic dělat, ale samozřejmě takovýhle tragické věci, takovéhle zásahu, to je vždycky karmická věc. No. Aha. Ale jak to přežít, to je individuální, no. Je to hrozná událost pro ty rodiče, ale... No. Jako ono, když se člověk třeba by se podíval do minulých životů a zjistil, že někomu zabil dítě, tak by to třeba trochu jako něco pochopil, ale nemyslím si, že by to nějak výrazně pomohlo. No. Musí se to přežít. No. Tak doufám, že to je ten správný dotaz, který jsem měl přečíst. Protože ono možná je tady někde ještě víc, na který jsem ještě se nedostal ani. No, nic, no. No, to je smutný, no. Bohužel, no. Bohužel. Stane se. Takže musí se to přežít, je tvoje odpověď. No ne, tak s tím se nedá nic dělat. No to já právě doporučuji, že prostě člověk si to musí odtrápit, no. Nevyhýbat se tomu, ty bolesti, naopak, to se prostě musí si to člověk jako to trápení si někdy i jako prožít přímo, protože když se tomu snažíme nějakým způsobem odblokovat, tak to tam stále zůstává. No, to, ne, musí si to člověk nějakým způsobem otrápit, přežít. No. Je to asi nejhorší věc, jo. Co člověka může potkat, smrt jeho dětí, že jo, to by děti rodičům dělat neměli. To je hezky řečeno. Oni asi nechtí většinou sami, no. No. Jde o to, jestli ta karma je jejich taková, těch dětí, anebo těch rodičů. No, tak ty děti jsou v pohodě, že jo. Když teda jako doporučil bych v tom případě, aby se postarali o to, protože při těle nehodách je nebezpečí, tady zůstávají tak, aby se ty příbuzní na ně napojili a odvedli je nahoru, to určitě.
Ale jinak je to vždycky karma pro rodiče, protože ty děti nebo ty lidé, co zemřou a odejdou nahoru, tak jsou v pohodě, že jo. Jedině třeba může některé z nich trápit to, že vidí, že to působí bolest, jo. To je v některých těch případech těch přisedlíků, že neodejdou nahoru, protože se snaží nějakým způsobem těm pozůstalým sdělit, že už jsou v pohodě, že jim je dobře, ať se netrápějí. A pak propásnou ten odchod nahoru. No. Takže určitě bych doporučil, nevím, zda ty rodiče přímo jsou schopni, ale pokud někdo trochu je schopen se napojit, tak by se měl napojit a vysvětlovat jim, aby odešli nahoru. Hmm. Aby tady zbytečně nezůstávali. To určitě, no. Tak dřív se dělalo něco jako záruční mše, která k tomto účelům sloužila, ale dneska by to měli dělat i vědomí příbuzní, no, že jich tolik zas není, ale určitě bych to nedoporučil. Hmm. Nevím, jestli to týká té Marcely nebo někoho jiného, ale zaduští mše to dělali dřív církev, že to dělali no, tak oni ona se ještě dělá. No, tak nejen katolický, no, ještě stále se slouží zaduští mše, když si to někdo objedná. Dokonce vím, že to dělají třeba i na výročí, po roce se slouží zaduští mše. A to je k tomu, jo, aby se odvedl ten duch jako no, tak já nahoru do nebe, jak oni tam myslí, no. No, já nejsem odborník na záležitosti, ale slyšel jsem to, že se to dělá právě k tomuto účelu. Oni to asi nemají tak stanovený, aby se z nich nestal přisedlík, že jo? Ale je to slušné rádumční mše, aby ta duše v klidu šla do nebe, že jo? Až po roce třeba, až tak, jo? No ne, tak to se dělá opakovaně. Vím, že teď jsem to nedávno slyšel, že já nevím, nějaké výročí, jestli roční, takže slouží zase zádušní mši, ale to neznamená, že se nedělala už v době teda té smrti. Jasně. Nemám žádné vlastní informace o zádušní mši, jak to probíhá, nic o tom nevím, ale vím, že se to dělá právě. A že právě jsem slyšel, když teda tady někdo zůstane a neodejde nahoru, že právě jedna z forem je, jak mu pomoct, je sloužit tu zádušní mši. Možná, když bych to převedl teda, tak ta duše, když tady zůstává, tak když se udělá ta zádušní mše, on se jí zúčastní, tak pochopí, že opravdu omřel, že by měl jít nahoru, že už je to prostě jinak. No. Dobře, hele, máme tu telefon, který teda vezmu hned. Možná, že nám někdo řekne, jak to všechno je. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání, povídejte. Dobrý den, tady Petr, já jsem se chtěl zeptat, zdravím vás oba, jenom jestli nějak příčina panické ataky, co to může být? Já jsem nerozuměl dost dobře příčina. Panické ataky, co může být příčinou panických ataků. Aha, tak je to dobře. Tak? Ano. Ano, přesně tak. Tak já to položím a budu poslouchat. No. Děkuji, nashledanou. Samozřejmě příčin, jako může být víc, ale docela jako z té zkušenosti vím, že to bývá právě ta parazitická kvazibytost, že to někdo stvoří, jo, že to je útok od jiného člověka. To, já netvrdím, že to je jediné vysvětlení, ale vím, že se to děje a znám několik lidí, včetně teda útoků na mě, které jsem zažil, i když právě tím, že když člověk má trochu to vědomí, co by to mohlo být, tak nepodlehne tolik těm panickým atakům, protože si třeba udělá to ochranné vajíčko, parabolickou kostku, načerpá si energii nebo si udělá tu světelnou explozi. Jo. Mm-hmm. Ale z toho, co vím, tak by to mohlo být, netvrdím, že to je jediná příčina, ale mohlo by to být příčina.
A samozřejmě nedá se ani vyloučit, že tam může být přisedlý, který teda trpěl nějakými fobiemi a teď má takovouhle problémy. No, dobře. Tak to je asi všechno. Ano. Co tomu řekneme. Ty jsi teda už vyčerpal. Ano, já bych jenom řekl pár organizačních věcí a ano, pak dáme písničku. Takže příští diskuzní setkání na téma teda se bude konat zítra od 6 hodin v restauraci Free Solo ulice Donovalská. Podrobnosti jsou v rubrice přednášky a potom jsou seminář zdravotní a životní potíže, příčiny a řešení se bude konat 5.10. v Olomouci, 6.10. v Ostravě, 12.10. v Českých Budějovicích a seminář Umění žít a milovat 27.10. v Ostravě Porubě. A přednáška bude 18.10. v Hradci Králové. Podrobnosti, organizátoři, vše se najde na webu Podkalise. Tak. A dáme písničku Galaktická federace. A teď nevím, jestli to nebyla minule. Ne, nebyla. Nebyla, tak to je výborný, takže ji tam šoupneme. A zároveň jeden nový stereogram, který jsem dneska pracně tvořil. Takže koukejte, co tam je napsáno. A jedeme písničku. Nevěřící, vypadá to jak talíř létající. Naši z kosmu bratři konečně jsou tady, teď už vím, kam patří, si sypáku rady. A Galaktická federace poslala své lodě, doufám, že to neuvízne zas na mrtvém vodě. Zděšeně zírám, snad neletí za mnou, telepaticky vysílám, anglicky no. Já přece nejsem na toto správný typ, k tomu je určený, je jaký vip. Very important person, jsou školení na to, zastoupit OSN a velení na to. Naši z kosmu bratři, bojím se, že se spletli, až mě z blízka spatří, zas by mě vymetli. A Galaktická federace vyhodí mě z lodě, a mě však síla provází, vždycky jsem v pohodě. Paprsek světla projíždí mnou a už mě táhnou nahoru tmou. Chvíli se lekám, ale není důvod, když vysvětlím jejich spleját původ. Vidím jen ženy a krásné k tomu, zapomínám, že chtěl jsem domů. Jejich muži
Oči dávej, dávaj slunce dohromady. Zdá se jim, že málo svítí, má prý nějaké vady. A krásné oči plejáďanek na mě hledí z řady. Co je pro ně důležité, že jsem teď já tady. Po skončení bych prosil vrátit na Vinohrady. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype spcs@vysílání. Dostávám stále stejné dotazy na ty samé věci, tak si myslím, že to opakování právě je na místě. Já jsem zase zapomněl zapnout zvuk, takže pokud kvůli tomu voláte, tak už je to v pořádku. No, to jsem tomu dal, ten začátek jenom. Ale prakticky o nic nešlo, měl jsem tam jenom nějaký já takové řečičky. Takže od tebe o nic posluchači nepřišli. Míro, můžeš, prosím. Tak mám zopakovat, nebo? Ne, já si myslím, že u tebe už jo, to bylo. Ano, to bylo dobře. Pořádku. Takže opět, jako mnohokrát zdůrazňuji, že se nejedná o komplexní popis tématu, protože to ani nejde, to by bylo na den, ale spíše nástin z trochu odlišného pohledu, než je běžně používán a jeho takové lehké shrnutí. Tímto tématem se zabývalo již mnoho autorů, jako například Dahlke, Detlefsen, Louis Hay a podobně. A mnoho dalších. Informace o příčinách životních a zdravotních potížích a jejich řešení jsou samozřejmě velmi zjednodušené a jsou pouze z pohledu první a druhé úrovně poznání. Z vyšších úrovní poznání by došlo k nemalému rozšíření a obávám se, že pro účely tohoto textu i určitému zkomplikování, což by mohlo následně znamenat i stížení jeho pochopení. Zejména z toho pohledu, že z těch vyšších úrovní už se ty příčiny nejeví tak jako z našeho a už teda jako, jak bych tak řekl, by to mohlo komplikovat lidem jejich pokusy o odstranění těch příčin, těch zdravotních a životních potíží. Mm-hmm. Příčiny dlouhodobých či vážnějších životních či zdravotních potíží lze zjednodušně rozdělit na příčiny vnitřní a vnější, i když z následného výkladu vyplyne, že principiálně se ve všech případech jedná o příčiny vnitřní. Z pohledu jejich řešení však dělení na příčiny vnitřní a vnější má svůj význam. Jako vnitřní příčiny lze posuzovat karmické vazby a osobní morfogenické pole duše, i když mezi těmito dvěma příčinami nelze stanovit přesnou dělící hranici. Vzájemně se ovlivňují. Nepochybně osobní morfogenické pole, to je určité návyky konkrétní bytosti, které se přenáší i do dalších inkarnací, ovlivňují karmické následky bytosti
a karma bytosti ovlivňuje vznik, změnu či zánik určitých návyků, které tvoří osobní morfogenetické pole. Jako vnější příčiny lze posuzovat vnější morfogenetická pole, jako jsou morfogenetická pole rodiny, rodu, rasy, obyvatel určitého území, samozřejmě i národa, dále okolní bytosti s jejich osobními morfogenetickými poli, přisedlé duše, přisedlíci, usedlíci a parazitické bytosti. Parazitické bytosti lze velmi zhruba rozdělit na parazitické kvazibytosti, stvořené jinou bytostí, především teda lidmi, které se pohybují v naší 3D realitě, a astrální parazity, kteří se pohybují v astrální realitě. Pro úplnost a přehlednost uvádím, že někdy se používá pro nefyzické parazity pohybující se v naší realitě také výraz astrální parazit. Tento pojem se zřejmě užívá proto, že mají nehmotné tělo, a pro takovéto tělo se pak používá název astrální tělo. Ono v této oblasti je mnoho různých názvů, které jsou různě a často opravdu velmi nepřesně používány, zejména v těch případech, kdy ti lidé, které používají ty názvy, převzali a ani nevědí přesně, co znamenají, a ani je také nedefinují. Jo? Což se snažím vždycky, co nejvíc je to v mých silách, jako když používám nějaký pojem, definovat, co já si pod tím představu, aby to bylo srozumitelné, což považuji za důležité. A právě lidé si něco přečtou, teď ten výraz používají a on se třeba používá ve dvou významech a pak z toho vzniká takový, jako bych řekl, myšmaš, zejména protože astrální tělo a mentální tělo a takové výrazy se použijí jinak. A říkám, takže potom se v tom normální člověk, který teda nemá ty znalosti, tak se v tom často ztrácí. A přiznám se, že někdy se v tom ztrácím rovněž, protože když, no ne, tak když někdo používá výraz astrální tělo a používá úplně v jiném smyslu, než se používá, ale nenapíše, v jakém slova smyslu ho používá, tak je to potom opravdu obtížné někdy ty věci chápat. Tento uváděný přehled není samoučelný, protože tak jako v alopatické medicíně, té běžné medicíně, vědecké, má i v tomto alternativním pohledu na svět a na zdravotní a životní potíže každá příčina jiné formy a jiné způsoby řešení. A právě tak jako v alopatické medicíně, i v této formě přístupu k řešení potíží má velký význam zjištění příčin či stanovení správné diagnózy. Jako takový příklad bych asi uvedl, že třeba přisedlík, že ta přisedlá duše odebírá energii a může to být jeden z základních projevů konkrétního přisedlíka, a zrovna tak parazitická kvazibytost odebírá energii. A u jednoho člověka nebo u dvou lidí, který mají úbytek energie, tak to může v jednom případě být přisedlík, v druhém parazitická kvazibytost, ale ten způsob řešení této příčiny je v obou případech jiný, ale je nutno je zjistit tu příčinu, jestli je to přisedlík nebo ta parazitická kvazibytost. Hmm. Takže to má samozřejmě význam, že jo. Takže nestačí jako ten projev nebo ten příznak to, že někdo nemá dostatek energie. Vědomně nepoužívám pro tyto formy řešení potíží pojem alternativní medicína, protože podle mého těmto formám a postupům řešení potíží pojem medicína, neboli dle slovníku cizích slov a lékařství, vůbec neodpovídá. Už jen forma zjišťování příčin potíží
se výrazně odlišuje od postupů užívaných v lékařství, ale tak jako v lékařství je stanovení správné diagnózy základním kamenem odstraňování potíží. Dokonce bych řekl, že se ten postup zjišťování, například jestli je tam přísedlík nebo jestli je tam parazitická kvazibytost, že se to vůbec odlišuje i od takzvané té alternativní medicíny, protože tam se používají nějaké stanovené postupy, když to tady v podstatě ten přisedlík, samozřejmě dá se použít, dá se teda rozeznat podle, nebo předpokládat podle určitých příznaků, ale v podstatě to řešení je takové určitá forma jasnovidmostní nebo mimosmyslového vnímání. Což samozřejmě pro lékařskou vědu je naprosto nepřijatelné. Mm-hmm. Ale nevím, jestli lékařská, tak oni o přísedlících vůbec neuvažují, že jo? Tak na to, že by se strojili přístroj, který by zjišťoval přísedlíka. Proč se stovat přístroj na zjišťování něčeho, co neexistuje, že jo? Jasně. Dokonce si myslím, že je možná stanovení správné diagnózy v alternativních postupech ještě významnější. Je mnoho léků, které léčí více chorob, ale pokud se, to znamená, že třeba antibiotika při nesprávné stanovené diagnoze mohou léčit, protože i na tu druhou nemoc, než si teda lékař myslí, antibiotika zabírají. Mm-hmm. Ale pokud se například pokoušíme odvést přísedlou duši, která ale není přítomna a příčinou jsou například karmické vazby, nebo odvádíme přísedlíka a je tam přítomná parazitická kvazibytost, tak toto řešení nepřinese předpokládaný výsledek. A nebo když je tam parazitická kvazibytost a my si s ní povídáme jako s přísedlíkem, na který samozřejmě ta parazitická kvazibytost nereaguje, tak to nemá žádný výsledek, takže je to tam zřejmě ještě důležitější. Mm-hmm. Následně se budu věnovat jednotlivým příčinám a formám jejich řešení, přičemž upozorňuji a zdůrazňuji, že se v žádném případě nejedná o jediné formy a metody řešení, protože těch je na současné alternativní scéně skutečně mnoho, a mnou uvedené formy v žádném případě není možno chápat jako znevažování nebo zneuznávání těchto jiných forem. Já jenom prostě nabízím ty formy, které mně se osvědčily a mohu říct dneska už mnoha dalším lidem. Jak jsem tady uváděl minule, když jsme dělali teď v Chorvatsku na tom semináři, tu meditaci na odvedení přisedlíků, tak si tam orientačně třetina lidí sobě nebo někomu blízkému skutečně toho přisedlíka odvedla. To znamená, je to postup, který jako tu účinnost má. Je to nějak, to nemluvím o tom, že jako mám za těch 2,5 roku 2,5 tisíce žádostí a ta zpětná vazba už je tam opravdu, řekl bych, statisticky velmi významná. Hmm. Bohužel se v naší společnosti stává, a je to moje osobní zkušenost, že zdůraznění jedné metody či formy je chápáno jako neuznávání metod jiných. Jako příklady dalších alternativních forem, myslím, řešení těch potíží uvádím homeopatii, reiki, rodinné konstelace, kineziologii, a přiznám se, že zdaleka ani neznám, či si nepamatuju názvy všech těchto metod a forem, nějaký SRT a takový další a další. Ono je toho, každý teďko vždycky si přijde s nějakou novým metodou a nazve jí, že je to ta nejlepší, nejlépe kvantová, a teďko, když má nějaké úspěchy, potom dělá školení a dává certifikáty za to, že vždycky se potom člověk dočte někde na webu,
provádím léčení certifikovanou metodou. Teď je tam něco popsáno. Už jsem si říkal taky, že musím udělat nějaký certifikáty na ty své sedlíky. Ne, to je vtip, samozřejmě. Jasně, to by to někdo nepsal váš. Rozumím, chápu. No, myslím, že teď nějak zase ta homeopatie nějak jakoby měli snahu ji povolit a teď to zase nějak zakázali, nebo to nebudou financovat, nebo to nebudou brát jako prostě takový nějaký relevantní obor. Takže opět se vrátili zpátky zase k tomu, že jedině ta školská medicína funguje. Zrovna tak ty domácí porody, jako byly zase nějaký problémy, taky to budou nějak zakazovat, nebo prostě nebude se to smět. No. Je to, zase se vrací zpátky. No. Dobrý. Já tady právě, když teďko mluvíme o té homeopatii nebo reiki, tak právě ta příčina těch, zejména dejme tomu těch zdravotních potíží, je markantní, protože mnoho lidí si třeba, když jim není dobře, tak se snaží to léčit homeopatii a reiki. Ale faktem je, nechci to tvrdit kategoricky ve 100% případů, ale mám za to, že homeopatie nebo reiki třeba na přisedlíka nefunguje. Jo. Takže to proto si troufám tvrdit, že je jako velice významné stanovit ty příčiny. Nechci tvrdit kategoricky, jo, může to samozřejmě pomoct, ale řekl bych, že na toho přisedlíka nebo tu parazitskou kvazibytost je daleko jednodušší toho přisedlíka odvést, než používat na to homeopatii. U té reiki si vůbec nějak neumím představit. No, všechno je možné. Proto je důležité opravdu stanovit přesně tu diagnózu. Že jo? Taky jsem o tom tady mluvil, že moje představa o tom, jak by to léčení nebo uzdravování a zdravotnictví mělo do budoucna vypadat, že alfa omega, že by na prvním místě by stál diagnostik mimosmyslový, který by stanovil tu nemoc a její příčinu a pak by nastoupili jednotliví odborníci z řad léčitelů nebo odvaděčů přisedlíků nebo lékařů. Že jo? A to by byl teda ten pokrok. A samozřejmě všichni by dohromady spolupracovali, protože například, když má někdo zdravotní potíže a podstatným podílem se na tom podílí třeba ten přisedlík nebo ta parazitická kvazibytost, tak když se odvedou nebo rozpílejí, tak to neznamená totální vyléčení toho člověka. Jo? To je velká pomoc, ale pak ten člověk musí na sobě pracovat nebo musí řešit další věci. Nelze v těchto případech zapomínat ani na různé přístroje, jako například somovedik, či různé přípravky jako koloidní stříbro, či zlato, nebo monoatomické zlato, či platina, pyramidy, orgonity a podobně. Mm-hmm. Já se teď budu věnovat těm formám řešení příčin, se kterými mám osobní zkušenosti. Mm-hmm. Jako vnitřní příčiny jsem označil karmické vazby a návyky osobního morfogenetického pole. V obou případech je formou řešení regresní terapie a práce na sobě, i když o práci na sobě se dá mluvit v podstatě u každé z forem řešení příčin. To znamená i u běžných nemocí. Opak, ne jako když má někdo jednou za 5 let nachlazení, ale pokud má někdo nachlazení 3x za rok, pravidelně, tak je evidentní, že tam je ještě jiná příčina a nechce to jenom vylečit to konkrétní nachlazení, ale hledat příčinu, proč se to tomu člověku stává. Nebo záněty nosohltanu, tyhle věci opakující se nebo chronické, ty mají potom nějakou příčinu. Takže z určitého zorného je pochopení či zpracování karmických vazeb a příčin poznáním našeho morfognetického pole. Pak by měla následovat práce na změně a na vytváření návyků nových, které by již neměly za následek vytváření nových negativních karmických vazeb.
Takto se dá chápat i to, že regresní terapie a vyčištění určitých událostí v našich minulých životech, popřípadě jejich napravení, není komplexním vyřešením situace. Je to pochopení toho, co máme v morfogenickém poli. To znamená, když máme karmické příčiny a v tom regresu se o nich dovíme, tak se dovíme, jaké nesprávné návyky jsme si vytvořili a máme v morfogenickém poli. Pak ale musí následovat naše práce na změně morfogenického pole, na změně návyků, i když regresní terapie je velmi nápomocná a pokud jsme dostatečně aktivní při terapii a pochopíme podstatu, tak již při ní můžeme začít pracovat na změně. Při té regresní terapii stačí změna našeho přístupu k určitým životním situacím k tomu, abychom vlastně změnili své návyky tím pochopením, tím poznáním, v čem jsme třeba dělali chyby. Já už jsem o tom tady mluvil, že právě jsem třeba například vzhledem k jedné své lehčí nemoci jsem pochopil, že jsem v některém z minulých životů negativně programoval, jak jsme tady mluvil, vem si tu šálu nebo nastydneš, a že prostě je to věc, která je špatná, že tak nesmím činit. A začal jsem si to plně uvědomovat, že prostě negativní programování nesmím používat ve svém životě. Ano. Do určité míry ta regresní terapie předpokládá kvalitního regresního terapeuta, což může být někdy problém. Když však někdo předpokládá, že samotnou regresní terapii se vše vyřeší, tak často dochází ke zklamání při zkoumání účinků regresní terapie. Je to prostě o práci na sobě stále znova a znova. Možná, že už jsem ti otravný, ale... Já to znám, Míro, ano. Nedá se nic dělat prostě. Musíme na sobě pracovat. Ano. Jako vnější příčiny jsem označil vnější morfogenetická pole, jako jsou morfogenetická pole rodiny, rodu, rasy, národa, obyvatel určitého území, okolních bytostí, s jejich osobními morfogenetickými poli, přisedlé duše, usedlící a parazitské kvazibytosti nebo bytosti. Ovlivňování vnějších morfogenetických polí bude pravděpodobně pro velkou většinu lidí mimo jejich možnosti, pokud nebudeme uvažovat, že změnou vlastního osobního morfogenetického pole ovlivňujeme i morfogenetická pole ostatní, ale práci na osobním morfogenetickém poli jsem se věnoval u vnitřních příčin. Ale samozřejmě, pokud na základě určitého poznání větší skupiny lidí dochází k tomu, že třeba více lidí začíná meditovat, tak se to začne promítat do toho morfogenického pole třeba toho národa nebo toho obyvatel určitého území. A takže vlastně, když medituje jeden člověk, tak to vypadá jako, že to nemá vliv na to morfogenické pole. Ale když jich je hodně, tak každý vlastně je přínosem pro celou tu velkou skupinu. Takže i z tohohle pohledu se dá chápat, že práce každého z nás má vliv i na ten celek. Mm-hmm. Další skupinou v rámci vnějších příčin, ale já bych se tady věnoval vlastně, když jsem teď potom takhle jsem to načal, tak bych se věnoval jedné věci, kterou bych rád teda zdůraznil, protože to považuji za velice významnou věc. Já jsem dělal na tom semináři v Chorvatsku takovou meditaci, kdy se každý mohl zeptat
co je jeho životním úkolem. Protože v současné době mnoho lidí cítí, že tady mají nějaký úkol, že tady nejsou náhodou, že tady nejsou jenom proto, aby se najedli a dívali se na televizi. To opravdu je to hodně lidí a mnoho lidí se jako chtějí ode mě, abych jim to řekl, jaký je jejich životní úkol. A teďko je trošku, bych řekl, mylná představa, že mají pocit, že by měl dělat léčitele nebo něco velkého, by měl jako mít nějaký významný životní úkol. Ale já prostě jsem dostal informaci, která si myslím, že je pro všechny lidi. Jo. Že nemůžeme všichni dělat léčitele. Co by tady dělali ty léčitele? Koho by léčili, že? Koho by léčili, ale existuje pro každého člověka jeden nádherný životní úkol. Být láskyplnou zářící bytostí, která ovlivňuje svoji láskyplnosti a svým vyzařováním široké okolí, blízké a podobně. Takže ti, co hledají životní úkol a nemají konkrétní představu, můžou se věnovat tomu být láskyplnou zářící bytostí a generátorem lásky. A já si myslím, že to je nádherný životní úkol. To je víc než ten léčitel. Já si to myslím taky. A proto jsem to chtěl, proto jsem teďko takhle odbočil, protože já jsem se tomu chtěl tady dneska věnovat, tady to byla vhodná příležitost. Takže každý, když nemá pocit nějakého přesného úkolu, každý z nás se může snažit o to, aby byl láskyplnou zářící bytostí, aby rozdával lásku, ovlivňoval ostatní tím vyzařováním, protože já si myslím, že to je nádherný úkol a že ho může dělat úplně každý. Ano. Být láskyplnou zářící bytostí a generátorem lásky. Taková jako opravdu láskyplná zářící bytost, která vyzařuje tu lásku, ta je schopna ovlivnit klidně 10-20 lidí kolem sebe. A může z nich učinit ty láskyplné zářící bytosti a vytvořit řetězovou reakci. Takže ti, kdo tápou, mají teďko informaci o tom, že mohou mít nádherný životní úkol. Tak, teď se vrátím zase k původnímu tématu. Další skupinou v rámci vnějších příčin jsou přisedlé duše, či zjednodušeně přisedlíci. Řešením této příčiny je odvádění přísedlíků, čemuž jsem věnoval i dvě meditace. Jedna na odvádění individuálního přísedlíka a jedna na hromadné odvádění přísedlíků, což už jsme dělali tady přímo dvakrát. Že? Přitom odvádění individuálního přísedlíka se nemusí jednat jenom o vlastního přísedlíka, ale mohu odvádět druhé osobě. Ta meditace se dá stáhnout, dá se podle ní postupovat. Samozřejmě netvrdím opět, že to je jediný postup, jak odvést přísedlíka. Je více forem, dělají to různou formou, ale lidé, kteří netuší nebo nevědí, jak by to udělali, mohou si pustit tu meditaci a postupovat podle ní. A vím, že skutečně už, myslím, že můžu říct i v řádově stovek lidí se jim to takhle daří a odvádějí tak ty přísedlíky. Takže si myslím, že jako návod, že to prostě funguje. Protože, ale tomu dostávám stále mnoho dotazů a mnoho lidí má zájem, že tuší u sebe toho přisedlíka nebo u někoho blízkého, tak se pokusím co nejsrozumitelněji a nejdetailněji popsat postup, který používám a který se již osvědčil
a mohu říct, že mnoha dalším lidem. A samozřejmě lze využít i tu meditaci. V první řadě je důležité zjistit, zda je přísedlík přítomen. Já osobně postupuji tak, že požádám, abych dostal fotku, abych se na toho člověka mohl napojit. Podle určitých zkušeností, pokud se tomu někdo věnuje dlouhodoběji, tak si myslím, že už z fotky se dá mnohé poznat. Jo. Já už jsem o tom tady asi mluvil, ale ten, jak bych to řekl zjednodušeně, ten člověk vypadá při pohledu na oči, vypadá, že v každém oku je jiná osobnost, jo. Jiná duše. Někdy to prostě je vidět natolik, že ten člověk vypadá jako, že šilhá, i když ve skutečnosti nešilhá. Takže to je takový jako zjednodušený ten, že na první, u některých lidí vidí to fakt na první pohled. Jo. A poznají to i laici. Když jsem tam na těch seminářích, si lidi udělají selfiečka, pak se na sebe dívají a říkají, Ježíši Mariano, já ho mám. Ty to sami vidí. A proč si myslíš, že to taky, že se to ukáže na těch očích? Jaký má vliv ten přisledník na ty oči, když říkáš? No, zkus to tak nějak opodstatnit, proč to říkáš toto. No, v každém oku je prostě jiná osobnost. Mm-hmm. Jo, z každého oka kouká jiná duše, no. Jo, tak takhle až. Hm? Dobře. No. Ale někdy je to markantní, opravdu, jo. Mm-hmm. Někdy i dokonce bych řekl, že v těch markantních případech, že se dá poznat, která je původní duše a která je teda ta přisedla i včetně do určité míry trochu té charakteristiky. Jo. Já samozřejmě už mám trošku problém, že nevím, jak moc to vidím a jak už moc tam funguje takové to mimosmyslové vnímání, jo, že už jsem prostě napojen na toho člověka a dostávám ty informace a jak moc se mi to zdá, že to vidím z té fotky. Jo. Ale říkám, při delším tréninku se ta pravděpodobnost toho, že to člověk vidí už z té fotky, dostává na nějakých 95-90%. Jo, že to člověk už prostě cítí z té fotky, no. Pokud to není vidět přímo v těch očích. Ale abych teda pokročil, takže i postupuji tak, že se nejdříve uvedu do stavu rozšířeného vědomí, a poté si vybavím podobu toho člověka, nebo já se dívám na tablet, že jo, a jeho jméno a přečtu si teda ty potíže, pro které jsem dostal tu žádost o pomoc. Většina lidí bude odvádět, já tím odvádím třeba 5, 6 nebo 10, tak já ten tablet potřebuju, když se jde odvádět jedno přísedlíka třeba u sebe nebo někoho blízkého, tak samozřejmě tablet není potřeba. To si člověk prostě toho blízkého vybaví a ví ty příčiny a všechno jméno. Potom následuje v duchu vyřčená otázka, zda má dotyčný přísedlíka po případě parazitskou kvazibytost. A tam je právě důležité se věřit, že ta odpověď přijde, jo? Protože tam se objeví ano, ne. Jenomže hold, lidé si nevěří v tom, že by jako oni měli tu schopnost přečíst zda nebo dostat tu informaci. A ona se ta informace objeví skoro vždycky a skoro každému. Jenomže jsou tam ty pochybnosti, no jo, ale to jsem si asi vymyslela podobně. Chce to opravdu položit otázku, vyprázdnit mysl a ono tam něco neskočí. A jsem jako hodně přesvědčen, že ve velké většině případů to bude pravdivá odpověď. V případě, že odpověď zní, že je přítomen přísedlík, já se nacituji na přísedlíka a snažím se o něm získat informace, které se týkají jeho života, případně i předchozí inkarnace, důvodu, proč neodešel nahoru, po případě vztahu k nositeli. Získá informace si namlouvám na diktafon. Přitom již většinou dochází k rozhovoru,
který bývá velmi rozmanitý a nedá se nikdy předem odhadnout. K tomu jenom chci říct jednu důležitou věc. Mnoho lidí se nedostane do kontaktu s tím přísedlíkem. Má jenom informaci, že tam přísedlík je a nedostane mu ani informace a nepovídá si s ním. Nicméně to nebrání v tomu, aby na toho přísedlíka působil a odvedl ho nahoru. Což jako je samozřejmě nebo je vhodné, nebo je to dobré, když tam tato fáze je těch informací. Většinou nic nemění na tom, že ten přísedlík se dá odvést nahoru. V této fázi je těžké poskytnout nějaké rady. Co si povídat s tím přísedlíkem. Tam prostě jedinou radu, kterou k tomu můžu dát, je pracovat na šesté čakře a otevřít si šestou čakru a spolehnout se na tu vlastní intuici a dle ní potom přísedlíkovi dávat otázky, po případě dle informací získaných informačního pole tyto informace předávat přísedlíkovi k pochopení té jeho situace, případně karmický příčin jeho života či karmických následků, které ho očekávají tím, že jako přísedlík omezuje svobodnou vůli nositele a také mu odebírá energii. Ale já si myslím, že mnoho lidí mi řekne, no ale mě nikdo se mnou nemluví a podobně. Je to mnoho věcí, je skutečně otázka nějaké praxe. Se mnou taky nikdo nemluvil. Jo, taky prostě se to všechno, já nebych řekl, jako bych to přirovnal k tomu, že tam je nějaká cestička, která se prošlapává, nebo ten potůček tam prostě to řečiště proplavuje tím používáním. Takže se toho nebát a pracovat na tom, protože samozřejmě ty přísedlíci komplikují život mnoha a mnoha lidem. Jsou to věci, které způsobují ty zdravotní a životní potíže a znepřímě to život jak nositeli, tak jeho blízkým. A lékaři to samozřejmě neumějí ani diagnostikovat, ani vyřešit. A odvedením přísedlíka se opravdu hodně pomůže. Takže si myslím, že stojí za to na tom pracovat. Byť jenom pro sebe nebo pro své blízké. Ale čím více tady lidí se to naučí, tím více tady bude ubývat přísedlíků a budou se zlepšovat teda zdravotní a životní stavy lidí a i vztahy mezi lidma. Protože takový přísedlík dokáže hodně zkazit teda vztahy mezi lidma. Protože když přebere vládu nad tělem a je agresivní, no tak samozřejmě lze pochopit, což se děje jako často, že právě mi popisují ty případy, kdy ty lidé jsou jako výborní, mírní a najednou, jako když do nich něco vjede, prostě najednou jsou agresivní, to když přebere tu vládu ten přísedlík. Jo. Takže právě to odvedení přísedlíka má vliv někdy na celou rodinu. Nebo u takového alkoholika, když se odvede ten přísedlík alkoholik a ten člověk přestane pít úplně. No co to je za přínos pro rodinu, že jo? Klid, peníze, všechno, no to. To jsou prostě, takže si myslím, že stojí za to se tomu věnovat. V této fázi, kdy teda oslovuji toho přísedlíka, a to doporučím opět všem, bez ohledu na to, jaké si myslí, že mají schopnosti, vždy posílám přísedlíkovi energii ze srdeční čakry, což má takřka vždy velmi pozitivní vliv. Už jenom proto, že ten přísedlík prostě dostane příliv energie, o kterými někteří ty přísedlíci třeba řekli, že za celý život nic takového nezažili. Že byli v takovém prostředí, kde prostě ta láska, nemluvím o sexu nebo závislostech, ale prostě tu lásku nezažili nebo ji zažili někdy
jako na začátku života od nějaký babičky a prostě je to pro ně energie, která pomůže pracovat s tím přísadíkem, pomůže k tomu, aby on byl vstřícnější. Takže to v okamžiku, když se obracím na toho přísadíka, okamžitě přijímám energii sedmou čakrou do čtvrté a posílám ji tomu přísadlíkovi. A je to opravdu velice pomocné. Poměrně dost často se mi stává, že přísedlík sdělil, že v životě takovou energii nezažil nebo jen v omezené míře. Také se mi často stávalo, že jsem jim právě řekl, že tato energie, kdyby se s ní naučili pracovat a posílat lidem, že by změnili život, že by nemuseli se domáhat toho, čeho se v životě domáhali, nějakou agresí a podobně, protože ty lidé by jim vyšli vstříc dobrovolně, kdyby z nich zářila ta energie srdeční čakry. A také jsem mnohokrát dostal odpověď, a proč mi to nikdo neřekl? Nebo otázku teda. Což je samozřejmě... Protože na to stejně každý musí přijít sám nakonec. Že? No, můžeš to říkat nahoru, dolů někomu, on to stejně... Ale nikdo jim to neřekl. No já vím, ale i když někomu tohle to řekneš, to on to stejně nějak mu to projde, tak nějak jak to je levým uchem tam pravým ven. No. Jo, ale prostě když na to potom přijde sám, tak mu to někdo ani nemusí říkat. A to je trvalá hodnota, trvalý poznatek, jo? Ale problém je, já myslím, že problém je... Výmluva, proč mi to neřek? Ne, základní problém je této společnosti, no že se to neučí. Jo? No jistě, samozřejmě. Kdyby ty děti to věděli odmala a bylo to pro ně přirozený, jo? Že když někomu poslou lásku, že potom, nebo tu pracovat s tou srdeční čakrou, že ten svět kolem nich se mění, ten vztah lidí k ním se mění. Ale tyhle, proč mi to nikdo neřekl? Protože oni cítí tu energii, kterou jim pošleš, cítí, jaký to na ní má účinek, ale oni nevěděli, že si něco takového dá dělat. Vůbec, jo. To je to základ, ale samozřejmě ta společnost je takhle nastavená záměrně, že jo. No jistě. Když jsme si všichni posílili lásku do srdeční čakry, jak by nás ovládali. Víro, to je stejný, jako mě velmi často lidi až vynadají, jak to, že neví o svobodném vysílači. Že najednou to, jo, jak to, že to neví? Proč jim někdo neřekl, proč nemáme nikde reklamy? Jo, to je něco podobného. Prostě, když to má přijít, když ty lidi začnou trochu vnímat a mají zájem vnímat něco jiného, než to, co se jim vyloženě vnucuje v tom mainstreamu, no tak potom na to přijdou. Ono se jim to samo dostane, ty informace. Jako ty, proč mu to nikdo neřekl? Tomu přísedlíkovi, že ty energie... No jo, tak máš mít tak reklamu to v televizi samozřejmě... na svobodný vysílač. Jasně, jasně, to by bylo opravdu velmi, velmi dobré. Toto. Ale ona by stačila negativní, že jo? Kdybychom se dostali v televizi moc. Tohle jim to uteklo, ne? Tohle jim to uteklo skutečně na tom newsroomu. Jo. Byla negativní jo. Reklama, konkrétně na svobodný vysílač, no, jak tady no. Martin udělal takový malý... Na mě ne, bylo to na Martina. Jak mateme lidi. Jo. ne, jak se nechal napálit jedným nějakým falešným profilem a podobně, tak se tomu hrozně vysmívali. Ale to nevadí, to je v pořádku. Samozřejmě tady je vidět, že nejsme lidi, kteří by absolutně nedůvěřovali všemu, jo. Že prostě jsme důvěřiví. Proč ne? Když chci... Aby mě důvěřoval, tak sám musím být taky trochu důvěřový. Že? Ale já si myslím, že každá reklama je dobrá, i ta negativní, protože si lidi říkám, v pořádku. A co to je takový? No jistě, ano, souhlasím. Přesně tak. Že takový prostě informace, nějaký svobodný vysílač a ty lidi, co to sledují, si řeknou, hele, co to je, to se podívám. Že jo? To podívám, ano, přesně tak. Ano. Jde o to, aby ty lidé... Každý z nás je naladěn na něco nějakým způsobem, že jo. Něco má rád, něco nesnáší. My tady máme prakticky průřez všim. Teď jde o to, aby ten člověk, který se sem zrovna koukne a je naladěný na politiku, tak aby se třeba zrovna nekoukne na nějaký duchovno nebo něco takového, protože v tu chvilku jde od toho pryč, jo. A proto říkám, že ta reklama na svobodný vysílač nemá význam. Je to maximálně kontraproduktivní. Prostě lidi musí přijít sami. Každý si to vybere.
každej to své. Ano, takže takhle to je, to je s tím prostě, proč mi to jeden neřekl. To je výmluva, to je výmluva. Ano, mohlo mu to, každému se to mohlo říct tisíckrát, ale on to nevnímá, taková duše. Já si nemyslím, že by to byla výmluva. No, jako, proto, no ne, tak jak, no jo, ale musíš vidět to, že jako v této společnosti jako není běžné, že lidé posílají energii ze srdeční čakry cizím lidem nebo vůbec. Tato informace se začíná, myslím, jako rozšiřovat až v poslední době a záleží, v jakém prostředí se ten člověk vyskytoval. Jo. Mm-hmm. Mě to taky nikdo neřekl. Taky jsem, ne, že bych se teda nesnažil, ne tím způsobem, co dělám teď, ale nesnažil jsem být k lidem jako v předchozím životě laskavý a podobně, ale stejně i pro mě to byla nová informace a dokonce můžu říct, že to zaměření na tu vlastně to láskyplné vyzařování naplno u mě jako se probudilo až v posledních 5 letech, že jo. Takže jako nemyslím si, že by byl zavřený tímto informacím, takže jako to, když někdo je v takovém úplně odlišném prostředí, že mu to nikdo neřekl, že to skutečně výmluva není, jo? Protože to jako málo se tato, já myslím, že tato informace, jako samozřejmě ano, to náboženství, že jo, tady mluví o lásce, teda to křesťanství, ale trochu jiné, tak, než... Jiné podobně, no. Jiné podobně, ano. Ano, přesně tak. No. Takže před odchodem většině případů přísvědlíkovi vysvětluji, že pro požití příští inkarnace je důležité, aby v astrální realitě i příští inkarnaci se zaměřil na svou srdeční čakru a na příjem a posílání této energie druhým bytostcem, což výrazně zkvalitní jeho život. A také to doporučuji všem. Já bych teďko navrhl písničku, ještě jednu. Dobře, vrazíme tam. Určitě dneska nedokončíme, takže stejně. Aha, takže vrazíme tam ještě jednu písničku, tentokrát to bude Přítel měsíc. A taktéž ještě nový stereogram jenem, tak se mrkněte na to. A na závěr tam ještě šoupnu pozvánku na naše setkání Svobodného vysílače, které bude v sobotu, již v sobotu teď, takže poslouchejte, budou tady zajímavé informace v této přestávce, vyplněné písničkou od Miroslava Zelenky, Přítel měsíc se to jmenuje. Měsíci, sám teď půjdu s tichou ulicí. Provázel jsi mě tmavou nocí, svítil jsi mi na město spící. Vítám zase nový den, ty jdeš spát a já jsem samoten. Ty jdeš spát a já jsem samoten. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Tak loudám se domů ránem, které svými kroky probouzím a s tebou se loučím. Přítel můj, ty a já to vím, kvůli tobě však nespím. Ráno musím zas do práce jít, nemohu bez spánku přece žít. Celý den kvůli tobě prozívám, černé kruhy pod očima mám. Černé kruhy pod očima mám. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Teď loudám se domů
ránem, které svými kroky probouzím a sebou se loučím. Nejlepší svoje písně skládám, když tě před očima mám. Stříbrný tvůj svit, když se zraky honí, melodii ve mně rozezní. Přítel můj, jsi a já to vím, kvůli tobě však nespím. Kvůli tobě však nespím. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj spit mě spánek zahání. Tak prosím tě, měsíci, nech mě aspoň jednou spát. I ve dne chci své písně hrát. Na minulé setkání svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padl do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin, ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol. Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité je ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři svobodného vysílače CS. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání.
A zase no. zase zapomněl pustit ten zvuk. Já se z toho picnu. Co já to dneska dělám za blbosti? Někdo mi to volá, to bude patrně kvůli tomu, že nešel ten zvuk. Tak já to přečtu ještě jednou, tu otázku, snad už to bude lepší teď. Takže nezlobte se, zase jsem zapomněl pustit zvuk. Tak ještě jednou tady čtu otázku. Mám 56 roků, ze čtvrtka na pátek jsem se zbudil asi o 2:30 nad ránem a nemohl jsem dále spát. Pustil jsem si dvakrát za sebou vaší meditaci na odvedení přisedlíka. Když jsem mu začal vyprávět o lásce a bardu, začalo velmi silné brnění v horní části těla, v rukách a i okolo srdce. Bylo to velmi silné, až extrémní. Stále se to opakovalo, sláblo a opět zase se silnělo, jako zvětšovalo. Podle toho, co jsem mu říkal, na druhý den mi bojelo při srdci, cítím to i dnes. Odvedl jsem ho, se ptá posluchač, stalo se vám to někdy? Proč tak extrémní brnění a bolest u srdce? To jsou jakési otázky. Ale tak ještě píše na to, než to odpovíš, a to ještě cítím nyní o mnoho víc energie jako předtím. Ale i tak. Ráno se mi stále hůř vstává a pijem kofolu celý den. Trochu jsem se i zlekol, jako lekl. Už jsem se bál, že jsem si zdaj jsem si neodvedl svoji vlastní duši. Juraj. Tak, prosím. To bylo docela vtipný toto. No, to se snad stát nemůže něco takového, že? No ne, tak kdo odvádí, že jo? Odvádí ta duše, že jo? Ano. Nebo odvádí tělo, takže... Tak jestli by nešli společně, víš, jako... Ne, to samozřejmě. Dobře. To byl dobrý způchod spáchání sebevraždy, jo. Tak bezbolestné, že jo? Že by člověk odvedl vlastní duši. Ano. Měli by to sebevrozy jednodušší, no. Ale bohužel takhle to nefunguje, no. Ne, to samozřejmě těžko říct takhle, protože těch důvodů může být více, ale já myslím, že s velkou pravděpodobností k tomu odvedení toho přisedlíka došlo, ale jako nedá se vyloučit, že tam mohly být už určité nějaké jako vazby mezi tím přisedlíkem a tím nositelem, jo? Protože tam mohl být déle a může to mít jako vazby na tu srdeční čakru, takže jako nesetkal jsem se s tím zatím, mně se to teda samozřejmě neděje, ale takhle mi to nikdo nepopisoval, ale více lidí mi popisovalo, že měli po určitou dobu po odvedení přísedlíka určité jako většinou to bylo teda na té srdeční čakre ty pocity těžší, ono se tím odvedením přísedlíka taky mohlo něco odblokovat nebo nějaký blok narušovat, což někdy je energeticky náročné a může to být pociťované jako určitý tlak nebo až i bolest. Jo. Ale jako přesně určit konkrétně, to bych si musel s tím přisedlíkem, když tak asi povídat, ale jestliže cítí daleko více energie, tak to vypadá velmi, velmi pravděpodobně, to bylo úspěšné. Ale není to to, že někdo takhle vnímal tyhle ty návaly a podobně střídavě, s tím jsem se nesetkal, ale to, že byly určité potíže, které přetrvávaly nějaký čas po odvedení přisedlíka, tak to není až tak jako mimořádné, ale z dlouhodobého hlediska by to mělo mít samozřejmě určitě kladný účinek. Tady mi zaujalo to, jak píše, ráno se mi ale stále hůř vstává a pijem kofolu celý den. No, to může být, nevím, no, kofola... To je příjem sladkého, to je určitý jako nedostatek energie, nevím, to je těžko říct, no. No, je to možný, no. Moc bych to nedoporučoval přehánět s tou kofolou, teda. Právě, i když, co je méně škodlivý, kofola nebo nějaký ty limonády, které jsou chemicky ještě horší kolikrát, no ono to asi... Ne, tak jako bych doporučoval spíš vodu nebo čaj, že jo. Ono to může být jako potřeba tekutin, jo. Ano. Takže bych doporučil opravdu nějaký,
nějaký čaj přírodní nebo bylinkovej, a nebo nejlépe teda čistou vodu, no. Že to může být potřeba té vody, že jo, že nevím, to je to vždycky pro mě obtížné takhle prostě bez sebe menší znalosti toho člověka určit konkrétní příčinu, protože to těch může být vždycky víc. No, mě to zaujala ta kofola, protože vím, že dřív ona ta kofola byla trochu jiná než je dnes, jo, jako to složení. Lepší. I ta chuť, nevím, ale i vím, že tady byla známá ta léčitelka, říkali se jí bába Radnická, to byla paní Kamenická, a tam, když někdo přišel, ona zásadně jako určovala diagnozu z moči a ona to poznala. A když někdo přišel a pil jako kofolu i třeba dávno předtím, ona to poznala prostě, tak ho okamžitě vyhodila. Jo, okamžitě vyhodila, říká, pěš kofolu, vypadni. Ona se s tím prostě tak jako nesrala, jo. Takže kdo pil kofolu, tak toho z toho vůbec nevzala, aby ho léčila. Zajímavý, no, tak proto mi to tak trochu zaujalo. Aspoň mu mohla říct, přijď, až přestaneš pít kofolu. Ne, ona prostě byla taková dost drsná, jo, to je jako to se s nikým nějak nepatlalo. No, ale přesto jí velmi, velmi, velmi uznávali lidi, jo, takže dobrý. Tak, máme tu další otázku paní Monika. No a já kolikrát říkám, že je taky dobrý, aby lidi dobře, nebo aby jsme definovali pojmy, protože Monika teďko píše, mohl by nám pan Zelenka říci, nebo mohl by říci, co je vlastně ta láska? Možná, že si to lidi zaměňují a tři tečky, no tak asi myslela sex, no, nebo něco takového. Děkuji za odpověď. No, já jsem o tom mluvil mnohokrát, že láska, i to je třeba opakovat podobě, že to je stav duše, jo? Není to vztah k někomu. Mm-hmm. Jo, právě, to je ta důležité, protože čili tam se zaměňuje ale stav. Stav, ano. Ano, takže to je to prostě stav duše. Pokud právě proto, abychom odlišovali, protože ten pojem láska byl v průběhu té doby jako docela uměle i deformován, právě se za vrchol lásky jako dává za příklad ten vztah mezi mužem a ženou, ta Romeo a Julie, jak jsem tam říkal, tak právě aby se to odlišilo, tak se to musí dávat přívlastky jako bezpodmínečná láska, nebo já tomu říkám, ještě se mi zdá lepší, to bezpříčinná láska. Jo? Ale bohužel je to daný tím, že prostě ta láska se jako rozdělena mnoho různých lásek, ale v podstatě láska je stav duše, je to vztah ke všem bytostem a v neposlední řadě i k sobě. A jaký teda projevit třeba k té ženě jako chlap k té ženě nebo naopak, jak projevit, že vlastně ho nebo jí miluji? Jak to projevit? Že jestli je to stav duše, tak jak bys to teda řekl správně? Jak by to mělo být správně v tomto případě? Když bychom to v tomto případě chtěli nějak definovat nebo nějak sdělit? Já myslím, že to právě je to, že když jsme v tom otevřenou srdeční čakrou, tak ta lásku vyzařujeme. Takže prostě ani to nemusíme sdělovat. No jo, ale neznamená, že ten druhý to pochopí. Že to pochopí a že on to dělá zrovna tak. Že? Takže se můžeme jakoby minout. On může milovat svým způsobem, ten druhý taky svým způsobem a každý to vyjadřuje trochu jinak a jako se minou úplně. Myslím si, že to je špatně kolikrát, ne? Já si myslím, že to, co teďko pojmenováš, je neschopnost mnoha lidí tu lásku vyjádřit. Jo. Ano. Je mnoho lidí, kteří skutečně, budu teďko se bavit o těch partnerských vztazích, ale platí to zrovna tak o vztazích, zejména k dětem, kdy prostě neumíme říct miluji tě. Jo. Spousta lidí, já vím, že jsou lidi, kteří to za celý život nebyli schopni vyslovit. Mm-hmm. Ještě tak, mám tě rád, jo. Ale opravdu miluji tě, jako mnoho lidí nedokáže říct. Ale to je, protože je zablokovaná ta srdeční čakra. Mm-hmm. Jo.
Když není, tak to, tomu člověku nedělá problémy a ty druzí lidé, prostě některé věci se nedají vyjádřit. Ty z toho člověka vyzařují a ty druhý lidé to cítí. Ten, který to střílí některý, od boku. Některý to může, ten, který může to střílí od boku, že? 17krát denně ano, miluji ano. tě a stejně mu to nikdy nikdo nevěří. Ano, ano. A někdo to řekne jednou a ty lidé to z něj cítí. Nebo myslím ten partner. A ostatní lidé. Prostě když někdo má otevřenou srdeční čakru, tak tu lásku vyzařuje a nemusí to vyslovovat. Takže nemyslím, že by to bylo o konkrétním projevu toho člověka. Ale samozřejmě na druhé straně jsme lidé a máme to rádi, když nám někdo řekne, že nás miluje. Tak jako není důvod, proč to neříkat. Zejména pokud to opravdu cítíme. Horší je, když to někdo vyslovuje, no právě. Protože to čeká nějakou protihodnotu. Ano, právě, to jsem se chtěl zeptat. Co je lepší, když to někdo nedokáže říci, protože má zablokovanou tu čakru, a nebo někdo, když to praská od boku 10krát za den, nebo no, ale častěji, ten má zablokovanou taky. A má ji zablokovanou taky, no, proto se ptám, co je horší. Jo. No, to záleží na tom, jestli ten, co to práská od boku, chce tomu druhému udělat radost, i když to necítí, anebo jestli očekává protihodnotu. Jestli i když to necítí, ale ví, že to tomu druhému udělá radost, tak si myslím, že to zase úplně špatně není. Že jo? Proč nedělat někomu druhému radost? Dřív bych čekal, že očekává nějakou protihodnotu nebo nějaký benefit nebo nějaký profit z toho samozřejmě, že určitě, protože takový člověk, tak takhle jako praská od boku, tak ten to nemůže, nebo myslím no, si. No, tak ale pomoňme teda to slovo práskání od boku, ale jsou lidé, kteří prostě nemají úplně otevřenou tu srdeční čakru a bohužel není jich málo, nebo můžeme říct, že když průměr je nějakých na 50%, tak když mají 60%, tak nemají úplně otevřenou srdeční čakru, ale když ví, že to tomu druhému udělá radost, aha, tak to říkají proto, aby mu udělali radost, i když to úplně nejde jako zevnitř, není to z té otevřené srdeční čakry, já na tom nevidím nic špatného, že jo. Tak já taky ne, samozřejmě, ale mě jde jenom o to, jak se můžou dva, který každý uvažují trochu jinak, nebo mají jinak otevřenou tu čakru, nebo cokoliv jinak, a přitom by se mohli mít skutečně rádi, nebo se i rádi mají, ale že kolikrát to nejsou schopní navzájem si sdělit, protože každý to dělá jinak, jo? Každý to sděluje svým způsobem, kterým druhý nerozumí tomu způsobu. Jako rozumím tomu, když říká, že každý to vyjadřuje jinak, ale nerozumím tomu, říká, že každý má tu srdeční čakru otevřenou jinak, jo. To je jako, no, když bys možná řekl, že každý má otevřený dveře jinak, to se mi nezná úplně, jako. No, jasně, chápu. Pokud mají oba dva, takže jo, tak se to nemusí ani sdělovat, jo. Ono to, pak se to vycítí, to já říkám taky, jo, kolikrát. No, ale někdo no, stačí, má třeba když přijde a toho druhého obejme, to prostě některé ano. věci se nemusí říkat, i když ano, je to příjemné slyšet, ale já myslím, že to jsou věci, které prostě, když ten člověk má otevřenou tu srdeční čakru a vyzařuje to, takže to většina lidí prostě cítí a pozná. Jsou otrlici, který ne, ale to zase nemá cenu jako to řešit z tohohle pohledu. Ale myslím si, že opravdu já si myslím, že je to problém v tom, že jak už jsme se tady bavili mnohokrát, že jak se říká, kdo má rád víc, tak vlastně prohrává, že lidi se v mnoha případech i bojí dát najevo, že někoho milují, protože se bojí toho, že ten druhý toho zneužije. Že je tam ten strach, že se tomu druhému vydají na milost, že ten bude mít pocit, že jsou na něm závislí, protože nechápou, že je rozdíl mezi láskou a závislostí. Takže mnoho lidí prostě jsou sevřený v tom svém strachu, kdy se bojí se otevřít, bojí se vyznat, být otevřen vůči tomu druhému, tak prostě je v nás hodně strachu. Jo? Hodně strachu, takže mnoho lidí neřekne, že někoho miluje, protože se bojí, aby ten druhý toho nezneužil. Ano, pustíme písničku, že jo, tu
od Jakuba Smolíka. No. To je přesně ten... Ano. Takže to je ten důvod, proč mnozí, a mnozí lidi mají skutečně zablokovanou srdeční čakru. Mnozí lidé a mají zablokovanou, protože se v lásce někdy zklamali. Jo? A protože se zklamali a trpěli, někdo zneužil tu jejich lásku v minulých životech, tak se, když to cítí, tak se bojí to dát najevo, protože se zase bojí toho, že to někdo zneužije. A ten strach, ten je bohužel jako hodně, hodně velkou překážkou ve vztazích mnoha lidí, zejména když se potkají dva lidi, kde se oba bojí dát najevo tu lásku. Aby neprohráli náhodou. Nebylo zneužito. Tak. Ono to není tak, že by ten člověk říkal, já mu radši neřeknu, že ho miluju, aby to nezneužil. To je samozřejmě v podvědomí. Jo? Mm-hmm. To jsou informace, které pocházejí z minulých životů, ano. Které nemáme tak vědomě na mysli. Ale oni to prostě, jim to, jak bych to řekl, jim to z té pusy nevyleze. Ano, jo? Ano, přesně tak. Oni to prostě nedokážou. Jo? I když by měli chuť to říct, tak když už k tomu dojde, tak nějak prostě najednou se zaseknou a nejsou schopni to říct. Znám to a vím, jak to tomu druhému šíleně chybí a jak by to potřeboval. Všichni to potřebujeme. Ano. Každý to potřebuje slyšet, že je milovan. Máme tu telefon, máme tu Česťu. Ahoj. Česmíra. Ahoj, zdravím taky, jo, Lenku, zdravím tebe. A já bych chtěl říct tady kolem ty čakry, že naposled to bylo vidět normálně na sportovišti, kde vlastně, že jo, Rusáci, nebo je vlastně Rusko teda, viď, má zakázáno, když někde zvítězí, hrát hymny a tak dále a tohleto, jo, tak tam to bylo vidět, jo. Byl tam poslední skákala, jak se říká Ruska, která, o který se říkalo, že tam už nepředkoná ten, rozumíš, skok té Američanky, protože před ní byla Američanka, ta skočila, ale ta Ruska, rozumíš, to přeskočila, ne, jo, i když byla limitem míň, jo, ale pice, co se stalo, jo, to je to, co obdivuje a bylo ty čakry. Ta Američanka, rozumíš, dojetím a tímhletím jí šla pogratulovat. Ne, že by byla vzteklá. A to sami udělali i ten zbytek výškařek, jo. Takže to bylo na videu a bylo to normálně, jak se říká, na YouTube a další tohle. Takhle by to všude totiž mělo vypadat. A ne, že se tady jdeme čachrovat a atomovky a jak se říká, ty víš, co myslím, jako jeho zastavení věcí a tohle. Takže tam byl krásný příklad, kde Američanka, rozumíš mi, i když prohrála a byla už tutově první, rozumíš mi, protože tahle by to neměla překonat, jo, tak se vlastně k ní vrhla, rozumíš, a blahopřála další a ty ostatní další tiškaři, aby nebyli, rozumíš, taky, jo, tak se tam vrhli taky a objímali se. To bych chtěl teda takhle říct. Takhle by to mělo v tom světě vypadat. Ale kluci, dobrý, ahoj, bude konec. Ahoj, čau, čau. Ahoj, ahoj. No, Míro. A vlastně my už to asi dorazíme nějakým způsobem. No máš tam ještě, jestli říkáš, jeden dotaz, nemáš? No, to není taková, to je dotaz, to je jenom taková rada, tady píše Hanka. Nechceš-li jest do Márnice brzo na káře, nenavštěvuj příliš často svého lékaře, no tak známe to. Známe to, to bylo reakce na ten začátek, jak jsme tam se bavili o tom, jak léčil něco, co vůbec nebylo, no. To je stejně zajímavý. To já opravdu bych chtěl, kdyby se toho někdo chytnul a fakt tu statistiku udělal, kolik lidí přežilo léčbu, kolik zdravých lidí přežilo tu léčbu. Pavle, někde takovýhle statistik by se dalo udělat. To by bylo geniální. To by bylo hodně vypovídající. Toto. Ne, tak ono by stačilo, kdyby dělali, oni ty statistiky jsou, kde by ty lidi vzali to, že ty, co nepodstoupili chemoterapii, žijou v průměru o 5 let díl, než ty, co jí podstoupili. To je známá statistika, že jo. Tohle to by bylo úplně naprosto, naprosto vypovídající. Tak, Míro, já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Protože máme skoro 21 hodin. My se rozloučíme, já tě moc děkuji a možná, že se uvidíme, viď, na tom srazu svobodného vysílače. Takže to bylo jen taková, no já nevím, takový sdělení, takový nejistý. Takže mějte se moc krásně a já se s váma loučím. Další pořad bude ze studia Midgard. Ahoj Míro, loučím se, měj se krásně. Naschledanou, dobrou noc. Tak. A jeden, shledanou. Já jsem lásky plná.
zářící bytost. Já jsem lásky plná. Zářící bytost. Zářící bytost, já jsem lásky plná. Zářící bytost, já jsem lásky plná. Já jsem lásky plná.